Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám na startu nové fotbalové série na mém kanálu. A bude to kariéra v Pro Evolution Soccer 2020, nebo chcete-li PES 2020, který také podobně jako FIFA nedávno vyšel. No a rozhodl jsem se splnit přání některých, už dlouhodobě jste mi psali, že bych měl zkusit také kariéru v Pro Evu a nejenom ve FIFA, a já jsem vždy sliboval, že bych to strašně rád udělal, ale bude záležet na času, na prostoru, na kanálu a tak dále. No a rozhodl jsem se, že to nějakým způsobem zkusím udělat. Dámy a pánové, dnešním dnem to startuje, jsem zvědav na vaše názory, takže určitě předem vám děkuji za všechny komenty, které zanecháte, za všechny lajky, ale bez nějakých dalších keců se na to vrhneme. Rozjedeme kariéru a pojďme se na to vrhnout. Kariéra je zde nazvaná Master League, čili pojďme vzhůru do toho. Začneme tedy novou kariéru, takže pojďme na to. No a za jaký tým budeme hrát, dámy a pánové? Můžeme si vybrat z belgické ligy, dánské superligy, Premier League, Championship, League 1, druhá francouzská liga, Serie A, Serie B, první, druhá italská liga, je tady nizozemská liga, portugalská liga, ruská liga, skotská liga, španělská La Liga číslo 1, druhá španělská liga, je tady Švýcarsko, Turecko, Bundesliga, no a potom nějaké jihoamerické ligy a tak dále, MLS, čínská liga. No, dámy a pánové, my zakotvíme v Serie A. Ano, to je liga, kde jsem ani ve FIFA nebyl a chtěl bych si ji rád vyzkoušet. No a za který tým budeme hrát? Budeme hrát za AC Milan, jeden z nejlegendárnějších klubů na světě, založený 1899, neskutečně historicky úspěšný, 18 ligových titulů, 7x vyhraná Liga mistrů, 5x Coppa Italia, 5x Super pohár, čili neuvěřitelně úspěšný klub, který ale v posledních rocích stagnuje a vůbec se jim nedaří. A ačkoliv do klubu bylo napumpováno relativně dost peněz, tak za posledních 6 sezon nebyli nikdy lepší než na 5. místě. A to 5. místo bylo právě nejlepší v sezóně 18-19, jindy to bylo ještě horší. A letos jsou snad, myslím, momentálně na 11. nebo 12. místě dokonce. Čili já myslím, že je na čase zkusit je vrátit na špici tam, kam historicky patří. Stadion San Siro pro 80 tisíc fanoušků, který sdílejí také s Interem Milan, velkým městským milánským rivalem. Podle fanoušků Interu je tedy nazýván stadion Giuseppe Meazzi, podle fanoušků ACčka San Siro, ale stadion je to stejný. Přezdívá se jim Rossoneri, červeno-černí. No a my se na to vrhneme. Tady také vpravo vidíte momentální soupisku, celá řada velice zajímavých jmen, takže uvidíme, jak se nám bude dařit. Zde si můžete vybrat vzhled vašeho manažera. V předchozích ročnících jste si, myslím, mohli vytvořit svého vlastního. Tady si můžete zvolit v 2020 pouze jakoby jednoho z předpřipravených, někteří co jakoby legendární borci, legendární manažeři, někteří myslím vymyšlení, každopádně jediné, co tak asi trošku by se nejblíže dalo říct, že tady je, tak Lothar Matthäus, ale nebude to samozřejmě Lothar Matthäus, pěkně si ho přejmenujeme. Národnost samozřejmě Česká republika, a do čeho budeme oháknutí? Do košile nebo do něčeho sportovního nebo do obleku? Oblek. Pojďme v plné parádě do obleku. No a zde nastavení kariéry, kde si můžete nastavit určité věci, necháme vše asi na normal. Pouze jednu věc bych změnil, a sice prodloužíme trošku délku zápasu, to ještě potom poupravíme podle toho, jestli to bude krátké nebo dlouhé. Změníme to na eura a chtěl jsem změnit toto. Obtížnost vyjednávání při přestupech. Tohle bych chtěl snížit na jednodušší, protože jak jsem
po vydání hnedka jenom v rychlosti zkoušel testovat kariéru, tak jsem bohužel zjistil, že je v 2020 stejný problém jako v předchozích dílech. A jenom v rychlosti, ať nezdržuju, to zmíním. Když vyjednáváte s hráčem už přímo o jeho platu, s novým hráčem, kterýho chcete koupit do klubu, tak 99% vždycky chtějí mít v kontraktu výstupní klauzuly a skoro vždy strašně nízkou a často tak nízkou, že je menší ještě než částka, za kterou toho hráče vůbec kupujete, což je úplný masakr. A když ji chcete zvýšit, tak ten hráč se jakoby naštve a potom třeba nechce ani k vám přestoupit. A je to šílené, protože vy koupíte hráče, řekněme příklad, za 30 mega a on chce výstupní klauzuly v kontraktu 20 mega, takže vy ho koupíte za 30 mega a kdykoliv může nějaký klub nabídnout 20 mega a vy to budete muset přijmout a budete ho muset prodat. Takže nejenom, že přijdete o hráče, ale ještě na tom proděláte třeba 10 milionů. Takže to se mi vůbec nelíbí a nevím, proč to tam prostě stále je. A každopádně to tím pádem snížíme a budeme doufat, že to pomůže. Alespoň trošičku jinak to necháme obtížnost, nevím. Pro Evolution Soccer jsem toho moc nenahrál v posledních ročnících, ačkoliv jsem měl vždycky koupenou, tak jsem především jakoby hrál FIFU, protože prostě nebylo tolik času, abych hrál i pro Evo. Co se týče obtížnosti, jich tady dost. Beginner, amatér, regulér, profesionál, top hráč, superstar, takže já to vidím asi na top hráč anebo profesionál. Zkusíme začít na profesionála a když tak to potom zvedneme na top player, dá se to kdykoliv změnit, takže uvidíme, jak nám to půjde, ale tak, abychom to chytli, tu obtížnost nějak ideálně, aby to bylo nějak vyrovnané. No a zdá se, že už jsme dorazili na místo určení, pěkně nás tady provádějí po zázemí klubu a seznámení taky s některými hráči. Čus chlapi, díky za uvítání. Gigi, Donnarumma. Pěkný pokec s jedním z nejtalentovanějších golmanů světa, který působí tedy v našem týmu. Čus chlape, díky za uvítání, tyhle cutsceny jsou parádní, ty se mi líbí. Pěkně zpracované prostředí toho klubu. Už jsme také už na tréninkovém travníku. No a tolik tedy k uvítání. Začátek sezóny, cíle pro sezónu. No, tak vidíme, co po nás budou požadovat. Moldo, chtěli bychom s tebou probrat cíle této sezóny. Jako sportovní ředitel si myslím, že bychom měli pomýšlet na zisk mistrovského titulu. Co na to říkáš? No, chlape, nevím. Není to trošičku příliš sebevědomé? Souhlasím. Měli bychom se zaměřit na to, abychom se dostali alespoň do Ligy mistrů, čili já nevím, nějaké myslím první až čtvrté místo nebo první až třetí místo. Myslím si, že můžeme skončit v první polovině tabulky. Tohle by bylo asi nejrealističtější, kdybych řekl. A samozřejmě jako nový manažer musím trošičku namazat všem med kolem huby. Nesouhlasím s mistrovským titulem, i když se o to pokusíme, ale řekněme tu zlatou střední volbu. Měli bychom se pokusit skončit někde na příčkách, které zaručují Ligu mistrů. Není to sice úplně nejambicioznější cíl, ale věřím, že nejlepší bude, když se budeme snažit umístit se na příčkách zajišťujících Ligu mistrů. Tak doufám, že mě hnedka nevyhodí, že nejsem příliš ambiciozní manažer. Uvidíme, jak se budou tvářit na to. Pánové. OK, souhlasí s tím. Bezpečnější cíl, že možná bude fungovat lépe, takže mají mou důvěru. Není to sice tak ambiciozní, jak jsem očekával, ale všichni jakoby podporujeme tvé rozhodnutí. No, paráda, tak jsme všichni na stejné vlně, plus, minus. No, uvidíme ještě, jestli nás čeká ještě něco. Tisková konference, pojďme se tady seznámit s novináři, představit před novináři jakožto nový manažer. Gratulujeme, že jste se stal novým manažerem AC Milan. Bude tady jakoby velká konkurence v této sezóně.
jaké jsou šance na vyhrání titulu. Vyhráme titul, musíme respektovat i ostatní kluby, jsme daleko od favoritů. Já myslím, že ano, budeme se snažit maximum, ale musíme respektovat samozřejmě kvalitu ostatních klubů. Pochopitelně budeme se snažit co nejvíce, abychom získali titul, ale jak dobře víte, vyhrát v takovéto lize není nic jednoduchého. Takže samozřejmě to nebude snadné a ty šance jsou, ale nejsou úplně největší. Zlatá střední cesta opět. Ještě nějaké dotazy, jaký styl fotbalu budete chtít hrát a používat v této sezóně? Chci vidět čistý fotbal, férový fotbal, chci předvést show, chci, aby kluci hráli tvrdě. Chceme prostě makat, ukázat tam, vyždímat ze sebe maximum, nechat tam srdíčko na tom hřišti, pojďme říct, že budeme hrát tvrdě. Intenzita je pro mě klíčové slovo, ať už útočíte nebo bráníte, musíte být připraveni vložit do toho srdce a duši do té hry. Preciznost a technika mají své místo, ale je kriticky důležité vzpomenout si, že fotbal je kontaktní sport, je to bitva a každý, kdo nebude ochoten prostě do toho dát vše, pro ně není místo v klubu. A to je vše. Tak děkujeme novinářům za uvítání. Vítejte v kariéře, v modu kariéry. Tohle je začátek vaší kariéry, blablabla, máte tam nějaké e-maily. Jasně, tím vás nebudeme zdržovat. No a tady už jsme v hlavním menu kariéry. Molinek vyžaduje odhodlání a dřinu od svých hráčů na první tiskové konferenci. Ano, to jsme slyšeli. Tady máme ještě i nějaké drobné video na pozadí. Molinek oznámen jako nový manažer Milánu, což nám právě teďka zmizlo. Je to masivní podsta, že jsem byl přijat do tohoto klubu a udělám všechno, co je v mých silách, abychom měli skvělou sezónu. OK. Tady máme nejbližší zápasy, nějaký přátelský turnaj, který budeme hrát proti tuším Benfice, Atletico Madrid a Tottenhamu Hotspur. Takže uvidíme. 1524 fanoušků máme, nebo sledovatelů na nějaké sociální síti. Pojďme se tady podívat, co tady v rychlosti máme, protože jsem zvyklý přece jenom na kariéru ve FIFA, takže uvidíme, musíme se to v rychlosti trošku projít. Takže management týmu, tady je nastavení taktiky a formace a tak dále, takže určitě to tady můžeme prolistovat, dají se tady nastavit samozřejmě formace, instrukce, taktika, jakoby útočná, obrana, jasně, spousta taktických možností, které můžete zvolit, takže na to se určitě podívám potom a ať se s tím zbytečně nezdržujeme, potom vám to ukážu, jak jsem to třeba nastavil po nějakém střihu. Samozřejmě tady můžete vystřídat hráče, podívat se můžeme na soupisku, koho pak tady máme, Křištof Pjatek, Rafael Leo, Suso, Ben Calhanoglu, mladý Cassie, Calabria, Musaccio, Romagnoli, Theo Hernandez, ale spousta dalších zajímavých hráčů také připravených naskočit do hry. Třeba například, kde ho vidím? Viděl jsem ho tady, už ho nemůžu vidět. No, najdeme ho. Tady je Lucas Paqueta, velký talent, Samu Castillejo, Fabio Borini, Ante Rebic, Pepe Reina, velký zkušený golman, kryje záda Donnarummovi a celá řada dalších hráčů. Určitě někteří z nich dostanou šanci, někteří z nich budou prodáni, protože máme tu soupisku poměrně rozlehlou, celá řada hráčů a budeme potřebovat někoho také prodat. Tolik tedy naši borci. No a ještě se tady dají nastavit samozřejmě i různé další podpůrné věci. Kdo bude kapitán, kdo bude zahrávat přímé kopy, penalty a tak dále a tak dále. Dále zde máme sekci vyjednávání, kde můžete vyjednávat vlastními hráči, vyjednávat s ostatními týmy, čili tady se vyjednávají přestupy. Tady máme scouting, pojďme se podívat, jak to tady funguje. Takže zdá se, že tady jsou 3 sloty na scoutování a můžeme jakoby našim scoutům nahlásit, co mají hledat. Momentálně se nám tady hledá, že máme doplnit jakoby slabé body v našem týmu a po celém světě
a že mají ti skauti jakoby brát v potaz náš přestupový rozpočet, který je 113 milionů euro a na platy máme 3 902 tisíc. Pojďme tam zkusit, no, zatím ještě nevíme přesně, co budeme potřebovat, takže počkáme s těmi instrukcemi pro skauty. Zde můžete samozřejmě hráče vyhledávat ručně podle všelijakých možných instrukcí, nebo případně přímo rovnou podle jména, takže na to se také určitě podíváme. Tady je naše juniorská akademie, kde máme hráče, pojďme si je seřadit a třeba podle jejich kvality, Harrington 69, a kolik má let chlapec? Ten má už 20, no toho už budeme asi muset brzo povolat, ale vypadá i solidně. Tak uvidíme. A Teixeira, celá řada hráčů, někteří možná velice nadějní, jiní ne. Slezáček. Máme tady nějakého slezáčka. A nevidím někde jeho celé jméno. Česká republika, skutečně tady máme nějakého talenta z České republiky, tak to je paráda. Trénování. Zde můžete trénovat vaše hráče, nastavit typy tréninku a tak dále podle individuálních potřeb. Tady vidíte, že každý hráč má nastaveno určité střídání. Pojďme se na to podívat. Třeba Křištof Pjatek, Liška v 16, když to přeložím takhle na volno. A tady vidíte asi ty zelené šípečky, co konkrétně trénuje a co trénuje jak moc. Takže to je super. Tady je hromada různých tréninkových režimů, které můžete nastavit a každému hráči to bude zlepšovat určité atributy, na které se bude soustředit. Takže na to si také potom juknu a třeba to případně poupravím podle potřeb. Zatím to necháme tak, jak to je. Ale jak vidíte, skutečně každý hráč má nastaveno určité jiné střídání. Tady máme některé naše borce. Frank, Jenik, Kessie, Pepe, Reina. Všichni reálné obliče, pochopitelně. Calhanoglu, Suso. No. Uvidíme, tolik co se týče tréninku, ale myslím, že to není vše ještě úplně, co se týče tréninku, protože tady se dají ještě nastavit trénování různých schopností, kliček a vlastností, a to je taky úplná paráda. Ten hráč musí splnit určité požadavky, aby mohl se naučit nějakou z těch věcí, čili zde třeba dvojitý dotek, vidíte, že potřebuje mít dribbling aspoň 74 a kontrolu míče aspoň 81. Zabere to 45 dnů, ale můžete to toho hráče naučit. A momentálně to můžeme naučit Calhanogla, Susa nebo Biliu. A je tady celá řada dalších věcí, ať už to jsou různé kličky nebo lepší jakoby střelba, vylepšené hlavičky, akrobatické zakončování a tak dále. Čili je hromada věcí, které můžete vašim hráčům naučit. Samozřejmě stojí to čas a musí být schopní to se naučit, ale je to určitě parádní věc. No a trénink můžeme nastavit také juniorům a tady samozřejmě můžeme nastavit čísla našim hráčům, ale to není až tak podstatné. Tady máme další tabulku, týmové info, kde by měl být kalendář tedy, takže tady vidíme ty následující zápasy. No, moc odpočinku tam nebude, ale alespoň to prorotujeme a poznáme všechny naše hráče. A zde je tady ještě jednou kompletní soupiska, kde se můžete podívat na jejich plat, na jejich tržní hodnotu, výstupní klauzule, bohužel hromada hráčů má výstupní klauzule a tady affection, jakoby asi jak mě mají rádi nebo tak něco, jak jsou věrní, kdy jim kontrakt končí a tak dále. Týmové role, to je další velice zajímavý prvek kariéry v Pro Evu a je tady hromada různých týmových rolí, které ti hráči mají a ty ovlivňují ten tým, ovlivňují spoluhráče a může to ovlivnit prostě výkony těch hráčů. A zde vidíte, kteří hráči mají tu roli vpravo a jakoby co to třeba způsobí, uvidíme zde. Tak pojďme se podívat třeba zde. Creator, tvořič, efekt trénování je zvýšeno pro hráče, kteří budou na stejné pozici. Takže ti se jakoby navzájem podporují, zlepšují se, je tady bad boy, rostoucí hvězda, speciální efekty, více zkušeností získaných za zápas, zvýšené přestupové nabídky a tak dále. A jakoby risk taker, hráč, který bere na sebe riziko, a kondice některých hráčů bude pro klíčové zápasy zvýšena, tréninkové efekty pro hráče na stejné pozici budou zvýšeny a tak dále. Bojovník, playmaker, maestro, chytrý hráč, klíčový hráč, hrdina, superstar. OK,
Takže jak vidíte, super zvýšené jakoby prachy za stupenky a tak dále a tak dále. Takže legenda, to je úplně parádní věc a časem se ti hráči prostě můžou získat různé tyhle týmové role a pomůžou tak vašemu klubu určitým způsobem nebo svým spoluhráčům. Máme tady také nějaké zprávy a tohle jsou takové asi spíše jakoby tutoriálové zprávy, takže to momentálně nemusíme řešit. Každopádně tady máme nejbližší zápasy, různé představení různých funkcí a tak dále. Ten cíl pro sezonu, o kterém jsme se už bavili, takže na to se dívat nemusíme. Tady je tedy ta kariéra, kde máme předchozí nějaké trofeje a zisky, výsledky historické, které se vám tady zapisují ze všech sezon v oblíbení hráči. Tak na to se podíváme, co to je, jak to funguje. Zní to zajímavě, možná taková síň slávy, kterou si můžete vytvořit, nabídky z různých reprezentací nebo z jiných klubů. Ano, tady to máme, že si můžete zapsat nějakého hráče mezi oblíbené. Tak vzhledem k tomu, že GGho máme z předchozího let's playe za Wolves ve FIFA, tak dáme si ho mezi oblíbené a uvidíme, co to způsobí. Myslím, že to psalo, že se to po dalším posunu času zařadí mezi do té síně slávy, mezi ty oblíbené hráči. Tady je tedy klubový rozpočet momentálně, finance, platy, od sponzorů prachy, z fanklubu nějakého asi, prodej dresu a tak dále. Čili tady vidíte i ty příjmy různé a výdaje rozdělené pečlivě. Zde ještě klubové postavení nebo klubový žebříček napříč světem a tady je žebříček národních týmů, kde máme Českou republiku. Slovensko 32. místo, Česká republika 34. místo, těsně před Kockem. No, bývávaly časy, kdy jsme byli na tom mnohem lépe, Španělsko na špici. No dámy a pánové, našim scoutům jsem nastavil povinnost, aby nám hledali jedno nějaké levé křídlo a nějakého stopera. A uvidíme, co nám tady přinesou za zprávy, koho nám najdou. No a dámy a pánové, zde se díváte na Patrika Cutroneho, hráče, kterému srdce bije pro milánské AC, který právě nedávno přestoupil do Wolverhampton Wanderers, nicméně já se ho pokusím získat zpět tam, kam patří, řekněme. A ačkoliv jsem rád, že hraje za Wolves, tak zde v rámci této kariéry se ho pokusím získat zpět do našeho klubu. Tady ho máte, Patrick Cutrone, a pojďme zahájit vyjednávání, můžeme vyžádat také hostování, ale řekněme, že se pokusíme o úplný přestup. No a tady to máme, tady to vidíme, 28 milionů, ten původní požadavek. Když dáme trošičku více, tak myslím, budou muset přijmout, protože on tam má výstupní klauzuly, a což tady vidíme dole jako komentář sportovního ředitele. A tím pádem jim tam ani nemusíme nabízet nějakou opci, ale nejsem si tím úplně jistý, jestli to je jakoby jenom taková nějaká rada, nebo jestli skutečně to znamená, že jsme dosáhli té výstupní klauzule. Dáme tam pro jistotu i tu opci. Plat hráče, kolik? Má dobré jakoby hráčů v koment k tomu přestupu, že jakoby má dobré mínění o klubu, pochopitelně, bodeď by ne. Řekněme, že tříletý kontrakt, výstupní klauzule a určitě mu dáme nějaké ty bonusy za vstřelený gól, za vítězství. A snad se mu to bude líbit. No a plat zkusíme zhruba takto. A uvidíme, dáme mu větší ten gólový bonus a doufejme, že se nám ho podaří tímto přesvědčit. No a rovnou se pokusíme na hostování získat Adamu. Zdá se, že je to jeden z jejich důležitých hráčů, takže to bude náročné. Tohle je tedy finální částka, kterou zkusíme nabídnout za hostování s opcí Adame Traoreho. Předsezónní příprava kapitola číslo 1. Máme tady, když umožníte hrát Gabiovi v tomhle přátelském turnaji, určitě mu pomůžete dostat se k jeho potenciálu. Je to perfektní jakoby příležitost pro tak mladého hráče, abychom ho otestovali, vyzkoušeli, OK, zvážím to, Gabi, a ten vypadal jako nadějný mladík. Máme tady možná nějaké nové zprávy. Tady budeme mít ano, toho oblíbeného hráče, kterého jsme tam zařadili. Wow, to je super.
Takže skutečně si tady můžete udělat takovou síň slávy v té vaší kariéře a zařadit si tam ty vaše oblíbené hráče. Zdá se, že tady bude nějaká jakoby historie. Tady je máme, že byl zaregistrován do té síně slávy, ale bude to tam asi nějaké zajímavé momenty jeho kariéry v našem klubu, se tam budou postupně zapisovat. To je parádní věcička. Takový detail, taková blbuska, ale super věc. Tady nějaký střípek rozhovoru s Donnarummou, který tady chválí Moldu. Naše soustředění, naše motivace na zápasy, to vše, jakoby za to vděčíme jeho stylu a jeho přípravě. No ok, to je dobré vždycky, když o vás hráči mluví dobře. No a jen čas na první utkání naší kariéry proti Benfice v přátelském předsezonním turnaji, tak uvidíme. No dámy a pánové, čas na první utkání, jak vidíte, počasí nám přeje. International Champions Cup Asia. Přátelský turnaj, oba celky už připraveny nastoupit prvnímu utkání sezóny. Ačkoliv přátelské, tak samozřejmě důležité. Třeba se dobře fyzicky i psychicky připravit na sezónu a takticky pochopitelně také sehrát se. Vyzkoušet různé hráče, dát šanci i mladíkům tady. Jeden z těch mladíků, který dostane šanci, je právě Bargia, který byl navrhován mým asistentem, abychom mu dali šanci, takže dostane prostor na stoperu. A tady už oba celky připraveni odvést maximum. Za malou chvíli se podíváme na sestavy obou celků. Nejprve tady Benfica, Raul de Tomás, Rafa Silva v útoku, Franco Servi, Pizzi křídla, Gabriel Pires, El Feiza, Grimaldo, Jardel, Ferreira a André Almeida v obraně, Vlachodimos bude střežit jejich bránu. No a tady sestava naše. Piatek, Borini, Castillejo, Calhanoglu, Bilia, Kessi, Hernandez, Romagnoli, Gabia, Calabria a Donnarumma v bráně. 4-3-3 budeme hrát, alespoň prozatím to vyzkoušíme a uvidíme, jak nám to půjde. Dámy a pánové, držte palce a jdeme na první utkání naší kariéry. Umíče jako první hráče portugalského celku. Tady už je Rafa Silva, Pizzi a tečovaný míč po tom centru. Tady se k tomu dostane Kessi, který to sklepává na svého spoluhráče a v poklidu Bilia. Tady Hakan Calhanoglu. Tady jde dozadu za sebe, uvidíme, kde se nám tam otevře prostor. Míč vracíme zpět. Přeneseme na druhou stranu, pěkně na Calabriu, tady bude na křídle Samu Castillejo, zkusí tam napumpovat míč do 16, tam bude Křištof Piatek. Ale ta hlavička nebyla trefena úplně ideálně, takže to nemělo ani dobrý směr, ani dobrou prudkost. Naopak na druhé straně se můžou hnát kupředu hráči soupeře. Pozor, tady se otevřel prostor pro Pizziho, který tam nepošle centr, ale možná nakonec ano. A teďka dostal pořádně do břicha nebo do cholostivých míst náš hráč a držel se tam za ty citlivé místa. To asi zabolelo. Nicméně teďka musíme dávat pozor na ten rohový kop, který je zahrán na blížší tyč. A kdo tam bude jako první? Bude tam Theo Hernandez jako první. Přeneseme v klidu na Kessiho. Tady už bude Samo Castillejo, upaluje tam za ním hromada hráčů, ukazuje si tam Piatek a ten více k němu přece jenom se štěstím dostane, teď ho ale vrací zpět Castillejovi, který ten tam teď má prostor, je tam poslán centr, je tam hlavička z velké blízkosti, ještě odražený balon a skvělý zákrok Vlachodimose, který teď zachránil Benficu před téměř jasným golem, tak první naše velká akce a první naše velká šance. Teď ale pozor na druhé straně. Tohle je dobrý míč, tentokrát Rafa Silva a podařilo se mu dostat k tomu míči, skvělá přihrávka před bránu, ale zakončení se nepovedlo, i na druhé straně tady velká šance, tady to uvidíme ještě jednou, tady skoro měli jsme smůlu, že se ten míč nepodařilo vybojovat. Castillejo na Piatka, na střed Calhanoglu. Zkusíme tam najít Borinyho na levém křídle, ten se tam dostane k tomu míči, dobře si ho zasekl a chtěl vrátit zpět, nepodařilo se to včas.
obrovská šance a Donnarumma nás teď zachránil. Tady trošku... Jak vidíte, před tou šestnáctkou štěstí pro soupeře, protože se tam nějakým zázrakem dostal k tomu míči, ačkoliv tam dva hráči po něm šli a různě se to tam potulovalo. Ale Donnarumma, podobně jako v Lechodimos na druhé straně, předvedl skvělý zákrok. Rohový kop, zaraný tentokrát nakrátko, dobrý signál. Klička, ale na Calabriu si nepřišel, nicméně ten je teďka pod tlakem, ale povedlo se to vyřešit. A je tady konec prvního poločasu. Dobrá akce po levé straně, tady už je Theo Hernandez, který tam podporuje ten útok, trošku mu tam nesedl ten první dotek. Zkusíme to přetáhnout na střed, tady bude Kessi. Nečekaná střela z otočky, ještě tam Kessi napadá a odražený míč zpět na nás, teďka jsme je zatlačili. Samo Castillejo už bude v šestnáctce, stále Castillejo posílá tam centrovaný míč a nenašel pětka ani Borinyho. Tak jsme dobře vstoupili do toho druhého poločasu, škoda, že tam teďka nestrčil nohu jeden z našich hráčů, který tam měl blízko a teďka se tam otevřel obrovský prostor pro soupeře. Střela z dálky a hodně akční začátek druhého poločasu na obou stranách a tohle je pas na střed, kde bude pětek, který si stopl ten míč, je tam ale obklopený hráče soupeře, teďka tam byl dokonce tuším sfaulován poprvé, po druhé, nepíská se ani jednou. Další šance na střelu a znovu to je Bílý a tentokrát se ale nedostal k té příležitosti. Pjatek si říká o míč, nedostane se tomu včas. Máme tady střídání a autové vhazování pro soupeře. Do hry se dostane celá řada hráčů čerstvých. Rychlá rozehrávka Donnarummy, teďka se tam ten míč všelijak odrážel. Tady se píská faul, výhoda pro Benfiku a nakonec nepříjemná situace pro nás, protože těsně před koncem utkání se bude zahrávat standardka. Ještě nějaké diskuze s rozhodčím, zdá se, že to nebude žlutá karta. Ještě jednou ten zákrok. No, trošku ho přetáhl přes párky, ale nic vážného to nebylo. Teď ale pozor na tuto situaci. Bude to přímo do šestnáctky a tam je úplně volný hráč. A bude to pravděpodobně rohový kop, takže problémy pokračují, ne, tak je to odkop Donnarummy. Konec zápasu se nám blíží, zatím stále stav nerozhodný, 0-0, Kessi tam musí vyhrát ten lavičkový souboj. Míči se teď dostal se štěstím náš hráč, ale trestu hodně. Ho zahodil špatnou přihrávkou. Nastavují se dvě minutky a tady už se asi nic v tomto zápase neodehraje. Poslední šance pro portugalský celek. Rozhodčí ještě nechá prostora čas a tady míč za obranu, musíme ho uklidit pryč. Nám už asi čas rozhodčí nedá na žádnou akci, je to tak. Utkání nám končí nerozhodně, první naše utkání za AC Milan končí bezbrankovou remízou 0-0. No, určitě pozitiva i negativa se dají zachovat z tohoto zápasu a budeme se potřebovat ale vylepšit do dalšího utkání. 50-44 držení míče, 4-5 na střely naopak pro nás na druhé straně. Nejlepším hráčem utkání gólman soupeře Vlachodimos. No a Atletico si poradilo s Tottenhamem, takže bychom měli být na dělené druhé příčce, je to tak, Tottenham bez bodu, no a Atletico ve vedení tabulky. No a máme tady nějaké novinky ohledně vyjednávání. Vše bylo dořešeno s klubem a hráčem ohledně přestupu Patrika Cutroneho. Takže myslím, že bychom to mohli potvrdit. Pojďme na to kývnout. A je to tak. Tady to máme potvrzeno, peníze se nám odečtou z rozpočtu na platy i na přestupy. Ale hráč ještě k nám nepřestoupí, za pár dnů by se nám měl objevit, vždycky to tam chvíli trvá, než se to odehraje, není to jakoby okamžité, jako ve FIFA. No a Adama Traore vyjednávání ztroskotali, protože si hráč nemyslí, že by dostával tolik příležitostí u nás, no co se dá dělat, bohužel Adama nám odmítnul. No a tady ho máme, Patrik Cutrone se vrací zpět do svého klubu.
Jehož krev mu koluje v žilách a tady je stvrzení podpisu oficiálně. Úsměvy na tvářích. Přestup přetažen do konce. Ahoj, jsem Patrik Utrone a jsem nadšený z toho, že se připojuji do klubu. Snad se s vámi brzy uvidím. Pojďme na to, Milan. Paráda. Patrik oficiálně představen, gratulujeme k podpisu hráče, jasně. Určitě se těší, že ho uvidíš na hřišti, ale pamatuj, že nově podepsaní hráči nemusí být jakoby dobře obeznámeni s tím, jak hrajete, jakou ten taktiku používáte. A to vám může dočasně snížit jakoby týmového ducha a jakoby výkony. Samozřejmě čím více bude hrát, tím více bude sehraný se spoluhráči. OK, takže to je zajímavé. A tady se nám spekuluje v médiích, bude Pepe Reina prodan? No, umístil jsem ho na přestupovou listinu a tady přestup Patrika Kutroneho potvrzen už v našem dresu, paráda. Ještě něco, tady další. Jsem zde, abych pomohl dosáhnout klubu na vyšší level, to se ode mě očekává, tak. No a tady už je předpověď těžkého zápasu, čeká nás Atletico Madrid a to nebude nic jednoduchého, těžká skupina, snad to zvládneme. No a je na čase postavit se Atletico Madrid. Utkání číslo 2. Atletico zvládlo to první utkání, mají 3 bodíky na svém kontě. Nejsem si jistý, jestli je to podobně jako ve FIFA, jestli je tady potom ještě s nějakou druhou skupinou playoff potom, ale mám pocit, že tady je jenom jakoby ta základní skupina, takže kdo vyhraje v té skupině, vyhrál ten přátelský turnaj. No a tady už vidíte Patrika Kutroneho, který nastupuje ke svému debutovému utkání, rozhodl jsem se ho postavit rovnou do akce, Křišťál v pátek si odpočine, ty zápasy jsou teďka jeden za druhým, takže musíme to rotovat. Podobně rotovaná bude i ta zbylá sestava, hodně hráčů nastoupí ke svému prvnímu utkání, pár jich zůstane. No a tady borci Atletica Madrid, Costa, Morata, velké nebezpečí vepředu. Poděkování fanouškům a tady se podíváme na sestavu. Cutrone, Leao, Suso, Calhanoglu, Bonaventura, Kessi, Conte, Musacchio, Duarte a Rodriguez. V bráně zůstává Gianluigi Donnarumma. No a tady ještě soupeska španělského týmu. Costa, Morata, Lemar s Koreou na křídlech, Saul Herrera, Renan Lodi, Savic, Jiménez, Vršalko a Oblak v bráně. Napěchovaný tým. Skvělými hráči a bude to velice, velice nepříjemné utkání. U míče jsme jako prvními. V klidu, hoši. Pojďme, Rafael Leao stihne přihrát zpět, ale přihraje špatně z otočky. Leo Duarte, první dotyk s míčem a hnedka velice dobrý, zastavil útok Atletika, na druhé straně byl podobně úspěšný Savic, který předává až dozadu svému golmanovi. Tady bude vzdušný souboj, ale neúspěšný pro nás. A útok po pravém křídle. Oh! Tam jsem ten zkus vytáhl trošku pozdě a mám velké obavy o žlutou kartu. Tady Kessi ještě se snaží zastavit ten útok a tyčka nás teď zachránila. Teďka jsme pod drtivým tlakem, nedostali jsme ten míč pryč. Tady byl další souboj, tentokrát uznán jako čistý. A tohle už musíme v poklidu vyřešit. Rafael Leao se tam snaží hnát kupředu, ale musí to poslat za sebe zpět. Nepovedlo se ani toto. Nemáme tam ani milimetr prostoru. Hráči Atletika nás perfektně pokrývají a skvěle napadají. A tady obrovská šance a není to gól. No tak okamžitě vidíme, že Atletico je trošku jiná třída a to tím nesnižuju nějak Benfiku, ale Atletico to je jiný masakr. A tady ještě ta zpětná žlutá karta pro Bonaventuru za ten ostrý zákrok, to je zasloužené. Další skvělý zákrok Donnarummy. 26. minuta, opět musel vytáhnout prvotřídní zákrok. Tak ten se rozhodně nenudí na tomto přátelském turnaji. Je nutno říct, že ta kvalita těch soupeřů je
trochu vyšší než to, s čím se budeme pravidelně potkávat v italské lize, ale ono taková to jakoby těžká zkouška vždy může jen pomoci a další zákrok Donnarummy. Tak to je neuvěřitelné, jak si s náma Atletico pohrává, nedokážeme ani chviličku, že ten míč na našich kopačkách, okamžitě jsme pod tlakem, okamžitě o míč přijdeme. Teďka se nám podařilo trošku udržet a hlásí se tam vepředu Patrick Cutrone, ale perfektně pozičně to vyřešili hráči Atletika. Teďka ale zachybovali a Leao na Cutroneho, ten nedokázal ten míč zpracovat. A další velká šance, do které se dostávají hráči Atletika, tentokrát to skončí gólem. Po tyči se odrazil míč ke Kostovi. 5 minut před koncem poločasu, zasloužené vedení pro Atletico, které nás mele v tomto zápase. A byla jen otázkou času, než budeme lovit míč z naší sítě. 0-1. No, koledovali jsme si o to a bohužel to přišlo. Perfektní práce Alvaro Moraty, který to tam připravil celé, Costa už jenom doťukával do prázdné brány. A problémům není konec. Okamžitě po první brance dostáváme i branku druhou. Je to tentokrát Alvaro Morata, který posílá míč do sítě. A z toho už se jenom budeme těžko oklepávat. Ztráta míče, blesková akce, skvělé zakončení. 2-0. Tady ještě jednou. Parádní přihrávka, skvělé zpracování, dobré zakončení. Tohle není špatné z naší strany, Kessi se tam dostal tomu míči. Obrovská příležitost pro Cutroneho, ale nedostal se k hlavice. Tak jsme teďka také trochu zahrozili. Ale bohužel gól z toho nebyl. Po dvou gólech Costy a Moraty, 0-2 pro Atletico. Dobře, Bonaventura teďka musí ještě protáhnout na Sousa, ten tam z úhlu pálí a oblak chytá. Tak velká šance pro nás po startu druhého poločasu. Pozor teďka na případný protiútok. Morata perfektně tělem a úžasná přihrávka na svého parťáka v útoku, ten je tam obtěžovan. A povedlo se nám to defenzivně zvládnout, alespoň tentokrát, a pojďme dopředu, nesmíme se jich bát. Tohle bylo trošku zbrklé, ale Rodriguez se k tomu dostane. Upaluje kupředu, přeneseme na střed. Kessi, Conti. Bere to na sebe a teď to chce průběhovou přihrávku, ale tahle byla mizerná. Přesto se tam k tomu ale dostává náš hráč, sklepává míč na střed, tam bude Patrick Cutrone, který může! A může! Je to tam! Až jsem se do toho zamotal, Patrick Cutrone ve svém prvním utkání za svůj staronový klub snižuje na rozdíl jedné branky. To byla rychlá akce, měli jsme štěstí, protože tady perfektně Suso zabojoval o ten už v podstatě ztracený míč a Cutrone nezaváhal. Připravil si míč na pravačku a propálil oblaka. Tady ještě jednou ta dobrá práce Susa a jeho následná přihrávka a Patrick Cutrone. Naše nová posila, borec, který se vrací do svého klubu. Okamžitě se zapsal mezi střelce a ještě nám vykřesal naději. Na zbytek zápasu mohlo by to trošičku rozhodit soupeře. Makáme dále. Dáme do toho úplně všechno. Pojďme napadat netka, být aktivní. A znemožnit jim tu jejich rozehrávku. Dobrý pas. Morata se těžko odstavuje od míče a tady je okamžitě šance, ve které byl Costa a Donnarumma zasahuje. Rohový kop. Míč putoval mimo, mezi tím jsme také vystřídali. Celá řada hráčů opustila trávník, jeden z nich také autor naší branky, Patrick Cutrone, který si odpočine. Dobře vybojovaný míč Benaserem a ten posílá dopředu Anteho Rebiče, ale ten se k míči nedostane. Škoda, škoda, tohle mohl být slibný protiútok. Tady Kessi, který už je dost unaven. Tohle je dobrý míč. Pozor teďka na tom středu. Morata bude zakončovat sám. Teďka tam byl v obležení našich hráčů, přesto si s tím dokázal poradit. Ten je prostě neodstavitelný od míče a tyčka. Už několikátá v tomto utkání. Teďka tam bude ještě ve velké bitvě.
Conti. Tady teďka byl skosen ostře a tohle je za žlutou kartu. Tady Costa po pravu dostává žlutou kartu. Nemusí se zlobit, tam ztratil ten míč a zkosil Contiho. Je to víte ještě jednou, jasná žlutá karta. A pozor na další nebezpečí. Morata ale neprojde. Nedaří se nám ale ten míč odkopnout do bezpečí. Kasta tam motalo ten míč různě. 3 minutky se budou nastavovat, ještě máme šanci. Pojďme dopředu, pojďme dopředu. Vyšleme tam úplně všechno, dobrý míč na Susa. Ještě jedna poslední šance, jak poslat míč do 16, nepodaří se to a perfektně to ještě Oblak stihl před čarou, takže z toho nebude ani rohový kop. A je tady konec utkání, dámy a pánové. Prohráváme nakonec jasně 1-2. Myslím si, že v tom druhém poločase jsme byli místy lepším týmem, ale celkově asi výhra zasloužená pro španělský tým a pravděpodobně si tím pojistili vítězství v tomto přátelském turnaji. Tady ještě statistický pohled, lepší držení míče pro Atletico, přestřihli nás mohutně 2-10. Jak jsem říkal, těsná prohra, ale asi zasloužena. No a pro nás špatná zpráva, protože Tottenham si poradil s Benficou, což znamená, že jsme na 3. místě díky skóre asi. A uvidíme, jak ten poslední zápas. Vítězství už získat nemůžeme, ale pokusíme se vybojovat alespoň to 2. místo. Očekávání velké pro nováčka. Nedávno podepsaný Patrick Cutrone měl svůj debut za Milan. Jestli si dokáže zajistit, zabezpečit místo v základní 16, to bude mezi ním manažerem a trenéry. Ale pokud jeho debut měl něco naznačit, tak to nepotrvá moc dlouho. Dámy a pánové, já myslím, že to nebyl špatný výkon a jako útočník zapsal se do střelecké listiny a to je pro něj hlavní, tak to začít. No, pro dnešní díl to bude vše. Já vám děkuji mnohokrát za podporu, za vaši přízeň, za sledování, za pozornost. Hoďte like, pokud se vám video líbilo, hoďte do komentů, co říkáte na start naší série, na naše úvodní výkony, na naše posily, no posilu prozatím. No a uvidíme, jak nám to půjde dále. Mějte se krásně, já se s vámi loučím, kariéra v Pro Evu bude pravděpodobně vycházet jednou týdně asi, taková trošku vedlejší série, více asi stíhat nebudu a pravděpodobně to budou středy nebo čtvrtky, kdy bude vycházet, uvidíme. Dámy a pánové, mějte se krásně a zase někdy naviděnou, naslyšenou.